vítejte opět na utajované základně. Opět na straně spravedlnosti a práva. Dnes učiníme spravedlnosti zadost tím, že si ukážeme síťové a multitaskingové možnosti počítače Sinclair QL. Zde si ukazujeme jednoduše vytvořenou sestavu. Počítač číslo 1 s připojenými disketovými mechanikami a počítač číslo 2, který disketové mechaniky připojené nemá. Oba počítače propojíme jednoduše síťovým kabelem, který nám umožní přenášet data a soubory z jednoho počítače na druhý. Aby bylo možné přenášet data, je potřeba na počítačích vytvořit síťovou adresu a na jednom z nich spustit file server. Přidělíme počítačům adresu NET1 a adresu NET2. Na počítači 1 spustíme povelem fserve file server. O tom, že file server skutečně běží, se přesvědčíme pomocí příkazu jobs, který nemá nic společného se Stevem, který nám vypsal dva procesy, jeden bezejmenný je super basic a druhý je file server. Nyní můžeme vypsat obsah diskety připojené počítači 1. To je ono. To samé ovšem můžeme provést na počítači číslo 2, když se odkážeme na diskety připojené k síťové stanici 1. A už nám vyběhl ten samý seznam souborů. Podíváme se teď, jak je to s multitaskingem. Pokud máme Minerva ROM, nemusíme se spokojit s jedním basicem, můžeme jich mít víc. A hned tu máme nový basic. Vidíme, že je funkční. A nemusí být jenom jeden. Můžeme si jich otevřít hned několik. Můžeme si spustit, jak už víme, file server. A můžeme spustit i jiné úlohy, jako například hodiny, které se nám objeví v tomto rohu obrazovky. A už je tam máme a už nám běží a ukazují datum a čas. A teď si podíváme, jaké že tu máme otevřené procesy. Všimněte si dvou věcí. Jedna, který máme kořenový super basic, který je bez názvu. Další super basic je číslo 1, 2, 3, 4 a 5. Běžící file server a hodiny, které vidíme zde. Druhá věc je ta, že kořenový basic, který běží v tomto okně, využívá celé svoje okno bez ohledu na to, zda je nebo není překryto oknem jiným. Teď tam opět běží hodiny a jednotlivé basicy. Spustíme si v jednom okně program, spustíme si v druhém okně program, spustíme si v třetím okně vložený program, spustíme si ve čtvrtém okně program a spustíme si v pátém okně vložený program a skočíme zpátky do kořenového basicu. Vidíme, že všechny basicové programy běží současně a klidně bychom mohli něco dělat i s kořenovým oknem. Vidíme, že zcela ignoruje okna ostatních procesů, vypisuje přes ně,
ta se potom trhají, takže jsme v klasickém kvédosu. Podívejme se teď, jak se bude chovat multitasking v okenním prostředí. Máme spuštěno několik procesů, kořenový basic, ve kterém se teď nacházíme, a jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý basic spuštěný v samostatném okně. Vzhledem k tomu, že aktivní okenní prostředí, ostatní basicy teď nevidíme, okno je věnováno jednomu basicu. V případě, že bychom přepínali do ostatních basiců, okenní prostředí si hlídá, v jakém grafickém režimu basic běží, a v případě, že běží v jiném grafickém režimu než basic, ze kterého se přepnul, přepne grafický režim a z okna předchozí basic odstraní. Podíváme se teď, jestli nám běží náš oblíbený program vypisující čísla, a máme tady okno basicového programu, kde se čísla opravdu vypisují, jak můžete vidět. Vyvoláme si další instanci a vidíme dvě nepřekrývající se okna, ve kterých v obou zároveň běží basicový program. Máme tu třetí okno, ve kterém se vypisují naše běžící čísla. Další instance basicu nevidíme, protože byly původně překryty oknem kořenového basicu. Když se do nich přepneme, tak se nám postupně ukážou. Když se přepneme do okna kořenového basicu, které by mělo překrýt okna podřízených basiců, tak se jich okna schovají a my jsme opět v režimu, ve kterém máme obrazovku celou pro sebe. A když se chceme podívat do dalšího basicu, nepřekrývající se okna se nám postupně zobrazí. Podívejme se teď, jak se bude chovat okenní prostředí, které bylo pro QL vytvořeno autorem operačního systému QDOS SMSQ Tony Tebbim. Nahráváme šachový program Black Knight, který nám hned nabídne okno, ve kterém probíhá hra. Které si přesuneme na lepší místo. A podíváme se, jak to vypadá s jednotlivými běžícími procesy. Skočili jsme do basicu, který nám zobrazuje samotný super basic, proces zvaný brain, což je proces, který nemá přiděleno žádné okno, běží na pozadí a zajišťuje výpočty šachové. Potom samotný Black Knight, což je okno s rozhraním s viditelnou šachovnicí. A potom Chess Clock, což je program, který zajišťuje běh šachových hodin, aby mohly běžet i na pozadí. V okamžiku totiž, kdy se přepneme do jiného okna a program, jehož okno není právě aktivní, by chtěl pod operačním systémem SMSQ do okna vypisovat, jeho úloha se zastaví a čeká do okamžiku, než bude mít aktivní okno, do kterého by mohl kreslit. Pokud by šachové hodiny sami vypisovaly aktuální čas, v okamžiku, kdybych přeskočil do jiného okna, například do basicu, hodiny by se zastavily a já bych tímto způsobem mohl natahovat čas, který bych mohl využít k tomu, že bych si promyslel tahy v době, kdy mi počítač čas neměří. Takhle je zajištěno, že čas běží stále 43, 44, 45, 46, 52, 53, 54, 55 a nedá se podvádět. Podívejme se teď na tohle. Máme textový editor, pozadí nám vykukuje Black Knight. Máme basic, v pozadí jsou vidět zbytky textového editoru. A teď máme Black Knight. A jsme zpátky v textovém editoru.